Vítejte u nového videa. Já dnes jsem se snažil, ale nevím, jaké povolení si mám vzít. Mám tady milion. A ukážu vám, jak v nich vypadá. Počkejte. Tohle je těžké pro mě. No jasně. Tak, počkejte. Já neumím dělat střihy, takže ještě nebudu střihem. Smůla, já vím. Tak mezi tím můžete koukat na všechny uniformy. A řeknu vám, tato letuška. Tak musíte dát like, policajt odběr a na lékařku zvěra musíte dát koment. Ok? Tak jo. Hrozně vtipné, Chloe. On mě proměnil na rytíře. To mě taky. Bylo to děsný. A když už je to za námi, chci vrátit svoje věci zpátky. Vážně vůbec nechápu, o čem tady mluvíte. Prosím, sundej mi ho. Děkuju. Máš pro to vysvětlení, Chloe? Vždyť říkám, že jsem jí ten deník nevzala a uráží mě, že mě obvinujete. Tak jak teda vůbec víš, že je v tom můj deník? Tohle první takhle jako letuška. Takže dejte like. Like, ok. To celý můžeme rovnou vysypat. A kdybyste tohle chtěl koupit, tuhle kravinu, tak ji koupíte v Lidlu. Nevím, jestli furt. Tak a teď jdeme na koment. Věřím, že vás dokážu zastupovat a taky, což je velmi podstatné, věřím v sebe. Takže volte Marinette za předsedkyni třídy. I práci zástupce dokážeme všechno, když se do toho dáme. No jasně, kočko. Tak. Počkej na vás. Jestli mají tohle, napište do komentářů 1 a napište do komentářů 2. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Počkám. Jo. Máme tam to. A nebo můžu ještě udělat takovou výjimku menší. Že bych tam dal tohle, pak tohle. To by bylo asi že jo. Ještě počkej. Tak. Ně. Tak, dodal koment. Tak hlasujte. Koment, napište do komentářů. Dal jsem lékařku. Jo, a ještě to. Tak, teď se jde na policajtku. Nice. A jako budu vypadat takhle v druhé uniformě.
Takhle vypadá tvůj uniformě. A takhle vydá like, odběr, to jsem vlastně řekla. A to je vše, já se budu takhle slíct. Mamma mia, inte sexy. Nej, mamma mia. Pappa. Pep. Papa. A ten poslouchají ten Borčus. Příští díl bude, jak děláme tady tyhle questy, jo. Příští díl bude dělat, jak děláme questiky. OK. Tak nashledanou. A napište do komentářů, jestli mám natočit někdy nějaký video z Brawl Stars. Mě to taky docela zajímá. OK.